vejce, hej! Nejsem vejce, jsem Lilek. Fakt, vypadáš spíš jak nevylíhnutý lelek. Vypadám snad jako pták? Spíš to vypadá, že to chytáš lelky. Zavři sakra tlamu, čověče. Hej, lelku! Co je? Nůž! Škoda, španělský ptáček asi nebude. Ty bláho! Viděl jsi to? To bylo absolutně Brilantní. Jo, briliantní. Páni, podobně jak vejci. To je ono. Vtípky, slovní říčky, načasování. Seš dokonalej. Ne, jsem pomeranč. To teda nejseš. Nejsem. Z tebe, příteli, bude hvězda. Tyjo, nemůžu uvěřit, že z tebe bude hvězda. Hele, co kdybys mi dohodil nějaký štěk? Dobře, ale jenom malej štěk. Ach jo, to jsem si zas naběh. OK, pomeranči, takže než tě začneme propagovat, musíme něco doladit. Proč? Budu hrát v nějaký kapele. Ne, já chci tu jen pár menších úprav. Co třeba? Chceš příklad? Účes! Líbí se ti, sám jsem ho vymyslel. Výprava helma teďka letí. A diváky určitě zaujme podobný háro. Zkus to. Hnus. Bomba! Ble, jako by mi hlavu oblíznul pes. Teď zapracujem na tvým hlasu. Dobře. Haf. Ne, Zdá se, že lidi prej nejraději poslouchají spisovnou češtinu. jasně, potřebujeme spisovnou češtinu. Nože, v takovém případě jsem plně k dispozici. Jo, tak to je dost dobrý. Zas tak moc ne. Přesně tak jsem to myslel. Teď toho předabujem. Mohli bychom říct Marku Ebenovi. Bomba! Já vám nevím, chlapi. Tohle odmlouvání se mi moc nelíbí. Ani mě ne. No joj, ale už to mám. Co máš? Tropický ostrov. Slyšeli jste lidi, pojedeme na tropický ostrov. Hurá! Co se tam s novým osazenstvem? Drsná brokolice, tvůj novej nejlepší kámoš. Jo, říkej mi brokáč, kámo. Počkat. Já jsem jeho nejlepší kámoš. Jo, to říkají všichni. A tohle je tvůj novej malej kámoš. Je to kapustička Růžička. Bude to boží. Hej, to je moje hláška. Hej, ticho tam, snažím se tu představit nový ovoce. Ale tyhle týpci nejsou ovoce. Co je s váma lidi? Zelenáte závistí. Hele, Ty brýle vypadají super. Pro hipstry to bude Bomba! Ale no tak. Pomeranči, to nevidíš, co se tady děje? tak trochu, všechno je najednou nějaký temný. Nemluvil o brejlích. Podívej, Pomeranči, nejsi dokonalý, ale to není nikdo. Každý má svý mouchy a proto je každý jedinečný. No, dá se říct. Neposlouchej je, pomeranči, jenom ti záviděj. Já, my nejsme ti zlí. Chceme tě jen vylepšit. Chcete mě vyleštit? Vylepšit. Vyleštit? Vylepšit! Vyleštit? Vylepšit! No, máslem. Fuj. Jo, já nechci. A tomu se říká mít máslo na hlavě. Jsi normální? Víš ty vůbec, kdo já jsem? No, radši zavři oči, ať nechytneš ječný zrno. Bože, čas. Jo, tak asi žádnej pořád se mnou nebude. Ale tak si to tak neber, Pomeranči. Stejně si nemyslím, že je takovej od vás být hvězdou. Co to? Malý jabko? Co je? Nebyla tady rezervačka.